Ahoj, moje jméno je Zdena Drexler, poprvé vás vítám u pořadu Humor aneb Velké hovno. Dnešním tématem bude svědectví paní Zdeny. Ta se podle dostupných informací zaklínila pod masivní kořen urostlého stromu neznámého původu. Na místě tragédie vystavili malý pomník na úctu hrdinství a výdrže kořenu, který dnes již není mezi námi. Nyní si projedeme nějaké základní momenty této tragédie. V tomto momentu jednomu z kamarádů paní Zdeny upadl buřt. V následujícím momentu můžeme, ale nemusíme zahlédnout pád. V tomto případě možná i náhlý sjezd, za který by se nemusel stydět žádný olympijský medailista v kategorii bobování, při kterém naše protagonistka zajela pod kořen. Ve čtvrtém momentu již probíhají rozsáhlé pátrací akce, pojďme si je pustit. Kráva. Strach jsme měli, protože jsme nevěděli, co se děje. Dobrý den, přátelé, já vás opět vítám v online prostoru v nejisté době a dnes se společně podíváme na první rostlinný orgán, který nese název kořen. Na tomto snímku můžeme zahlédnout osudný kořen, ve kterém nakonec Zdena prožila svou noc. Na pátém finálním momentu můžeme vidět příchod záchrany a následné vyproštění Zdeny ze spárů kořene. Paní Zdena zůstala v kořenech zaklíněna celých 11 hodin.